Desítky labutí se ročně zraní o troleje na pražských mostech. Jsou na nich sice reflexní výstražné terčíky, které mají vodní ptactvo odrazovat, ale ne vždy si labutě překážky všimnou. Ta labuť letí přes ten most a samozřejmě my to vidíme ze spoda, ty terčíky, a ty terčíky vidíme to proti obloze, že jo? Kdežto ty labutě jsou vejš, takže jim to splývá s tím pozadím, takže přestože ty terčíky jsou lesklí a třpití se to, jak si jim točí vítr, tak přesto to někdy prostě ty labutě přehlídnou, není to úplně stoprocentní. Tak v podstatě vždycky si odnese nějaké zranění. V horších případech má zlomeniny křídla nebo zlomeniny nohou. V úplně nejhorší může mít dokonce zlomenou páteř, což je v podstatě definitivní. A někdy mají třeba řezný rány. Ty zlomeniny nohou, křídel a řezný rány jsme schopni vyřešit a většinou to dopadne dobře, i když kolikrát to třeba vyžaduje i několika měsíční péči. Ke zraněním nejčastěji dochází v centru Prahy, konkrétně na Mánesově a Palackého mostě a mostě Legií. Záchranná stanice pro volně žijící živočichy lesů hlavního města Prahy se o tyto zraněné labutě následně postará. Pokud jsou to zlomeniny, tak je většinou potřeba nějaká operace, nějakým způsobem to zafixovat. Pokud má řezný rány, tak zase doktorka to musí zašít. Zase je to operace, většinou to musí vlastně dělat v narkóze. A pak ta labuť má nějaký vlastně období, kdy se jí to hojí a kdy vlastně musí dostávat antibiotika. Spousta případů bývá v zimě, kdy se v centru metropole objevuje nejvíce labutí. Veřejnost, když najde zraněnou labuť, tak je potřeba volat do záchranné stanice na linku 773 772 771. Ročně záchranná stanice přijme až 150 zraněných ptáků. Lucie Sinková, Televize Praha.